Dobrý den, dámy a pánové. Stojíme tady u dema bateriového úložiště Luna 2215, tedy 215 kWh, které si postupně ukážeme jeho základní prvky a funkce. Hned, když se podíváme na tu venkovní část, je tady indikátor, není úplně rozsvícený, ale indikuje stav nabití a případné alarmy, to znamená, obsluha hned rovnou vidí, jestli ta baterie se nabíjí, vybíjí, případně je v nějaké poruše. Zároveň tady máme pak emergency tlačítko, takže v případě, kdyby došlo k nějaké havárii, tady je to jenom takové na ukázku, zde se bude nacházet emergency tlačítko, kterým můžete tu baterii lokálně vypnout. Samozřejmě existuje možnost baterie vypnout vzdáleně, softwarově, ale v případě, že se děje něco na sajtu, můžete i fyzicky. Samotné řešení má 2,10 m na výšku, 1,80 m do hloubky a 1,15 m na šířku. Ty kontejnery lze skládat vedle sebe, konkrétně z rozestupy 10 cm mezi jejich boky a 30 cm za jejich zády. To znamená, dokážeme postavit takový poměrně ucelený blok a pak tu technologii zapojit a provozovat. Podíváme se tedy dovnitřku. Vidíme tedy jednotlivé bateriové peky. Zde v 215 kWh řešení jsou 4, každý má zhruba 54 kWh. Technologii lze pořídit tedy jako 215 kWh, ale stejně tak jako 161 kWh nebo pouze 107 kWh. Tedy ve 3 variantách kapacity, přičemž výkon je vždycky stejný, a to v základu 108 kW, to je dáno střídačem, který máme tady ve spodní části baterie, a případně pro český a slovenský trh lze objednat alternativu se střídačem o výkonu 99 kW. To může být zajímavé ve chvíli, kdy řešíme systém, který je osamocený a nechceme instalovat dispečerské řízení, které je potřeba instalovat pro instalace nad 100 kW, tak vy si pořídíte technologii se střídačem 99 kW a vyhnete se přidané investici právě dispečerského řízení. Bateriové peky jsou mezi sebou propojeny takhle silovými kabely, pak na druhé straně komunikačními kabely a zde velmi jenom demonstrativně je pak vlastně vyvedení výkonu. Za tady tím krytem by byly svorky pro připojení kabelů a následně skrze podlahu bateriového úložiště dojde k jejich vytažení ven. Co je poměrně příjemný pro tu instalaci, je, že tady ta svorkovnice je zhruba 40 cm nad zemí, to znamená relativně snadno se tam pak pracuje s těmi kabely a poměrně jednoduše se s tím manipuluje. Není to, že tam člověk je někde vohnutý a snaží se to tam naládovat. Pod samotným bateriovým střídačem máme ještě rack controller. Jedná se vlastně o takovou řídící jednotku té bateriové technologie. Jsou tam různé usměrňovače a balancery, je tam BMS. Jedná se vlastně o řízení pro tu baterku interně. Nejedná se o komunikační jednotku do venkovní instalace, ale je to pouze uvnitř té baterky, přičemž pak tu řídící jednotku Smart Logger bychom umístili do této lokality, kde v tuhle chvíli máme jenom plastově naznačeno, že by tady byla. Když se ještě teda podíváme na střídač, tak střídač oproti dřívějšímu řešení 200 kWh vzduchem chlazenému, tak zde je třífázový, to není překvapením, a asymetrický. To znamená, lze ho rovnou připojit do sítě, lze ho připojit rovnou do sítě TNC a nepotřebujete izolační transformátor a zároveň jste tu baterii schopni provozovat v hybridním režimu, tedy jak on-grid, tak off-grid, kdy vám kreje spotřebu podle konkrétní zátěže na jednotlivých fázích. Takže to je příjemná změna oproti staršímu řešení, kde byl potřeba izolační transformátor, zde už není, všechno je to vlastně vyřešeno tímto novým modulem PCS. V čem se baterie Luna 2215 liší od ostatních řešení na trhu, je především použití hybridního chlazení, použití bateriových optimizérů a malinko jiný přístup k bezpečnosti řešení.
V první řadě začneme chlazením. Celý systém, respektive jednotlivé bateriové peky, jsou chlazeny kapalinou. Jedná se o směs roztok vody a glykolu, který proudí skrze zde ilustrované trubice, rozsvícené oranžově. A teďka ta zajímavá část, známá z datacenter, k chlazení té chladící kapaliny nebo přenosu tepla do okolí je použit hybridní modul. Ten v případě, že baterie nejede na plný výkon, a tedy toho výkonu, který je potřeba odvést, toho tepelného, je méně, využívá chlazení pomocí ventilátorů, ty máme tady také naznačené, a vlastně s velmi malým energetickým, s nízkou energetickou náročností odvádí to teplo z baterie. V případě, že baterie naopak jede na plný výkon, generuje velké množství tepla, ten režim provozu se přepne a začne chladit pomocí tepelného čerpadla, což je daleko efektivnější forma chlazení, nicméně spotřebová větší množství energie. Paralelně k tomu jsou situace, kdy baterie vzhledem k okolní teplotě je potřeba vyhřívat, aby byla připravená, aby vlastně měla tu svoji provozní teplotu. V tu chvíli baterie dokáže svoje odpadní teplo, které sama vyvíjí, využívat pro vlastní ohřev. Kombinací těch tří způsobů pak je zajištěno, že účinnost tohoto řešení je 91,3%, přičemž od nezávislých akreditovaných autorit máme dokonce potvrzenou účinnost 92%. Tím se na trhu toto řešení umísťuje do úplné špičky, co se týče samotné účinnosti, anglicky nazývané round trip efficiency, také ji najdete pod pojmem RTE. Když se nyní podíváme na bateriové optimizéry, jedná se o řešení, které se dívá na zapojení a funkci bateriových peků mezi sebou. Ta technologie je alternativou optimizérů v solárních systémech, kde máte jednotlivé solární moduly v sérii a nejslabší modul ovlivní všechny ostatní. Obdobně u baterií a nezávisle na výrobci jsou bateriové peky zařazeny do série a ten nejslabší pek ovlivňuje ostatní peky, přičemž tady je to malinko jinak. Ty peky, ten nejslabší se třeba nabíjí rychlejc, nebo nabije se rychlejc do své plné kapacity, nebo vybije se rychlejc na úplnou nulu. A v důsledku toho neumožňuje využít zbylou kapacitu všech ostatních peků. To máme ilustrováno na barvičkách tady, kdy považujeme tento pek ve žluté barvě za nějakým způsobem slabší, už je nabitý na plnou kapacitu a my musíme přestat nabíjet, abychom ho nepřebili. Vedle toho ale zbylé 3 bateriové peky ještě nejsou na plné kapacitě a tedy nemůžeme využít celkovou instalovanou kapacitu řešení. Abychom tomu stavu předešli, stejně jako u fotovoltaiky, kde ta paralela trošku existuje, použijeme technologii bateriových optimizérů, když si tady přepneme, kdy ty optimizéry fungují jako na fotovoltaice takový most, který ty jednotlivé bateriové peky individualizuje. To znamená, každý funguje nezávisle, byť jsou zapojeny do série. Díky tomu jsme schopni všechny bateriové peky nabíjet na plnou kapacitu, tedy 100% SOC, State of Charge, a stejně taky i vybíjet až do nuly a plně využít celý užitný rozsah. To je velká výhoda, protože právě ten samotný rozsah, který může klient využívat, tak udává, kolik z té baterie lze té energie dostat a tedy i monetizovat. Bezpečnost bateriových úložišť je dána několika faktory a to začínáme u bateriových článků, tedy těch modrých cihliček, ze kterých jsou celé tyto systémy postaveny. Bateriové články Huawei vyvíjí ve spolupráci s největšími brandy na trhu, tak, aby spojil jednak zkušenost Huawei s elektrotechnikou, tak chemické inženýrství vendorů, jako je CATL, Eve nebo BYD. Na společných kodedikovaných linkách Huawei provádí monitoring kvality a tím i zajišťuje a deklaruje konkrétní parametry jednotlivých článků. Když už máme tedy kvalitní článek, musíme ho kvalitně zaintegrovat do bateriového kontejneru. Stojíme tady u modílku Luna 2215 kWh, kterou tady máme zmenšenou, a zde na boku na displeji vidíme vlastně jeden bateriový pack a v něm zvýrazněný jeden bateriový článek.
Ty jednotlivé bateriové články od sebe odděluje přemyčitá pěna, která brání přenosu tepla. To je zvlášť důležité v případě, že by, nedej bože, došlo k havárii, jeden článek se dostal do stavu thermal runaway, dojde k nárůstu teploty na tomto článku a aby nedošlo k zřetězení této reakce a zapálení ostatních článků, tak přemyčitá pěna udrží tu teplotu na tom jednom článku, aniž by dovolila její šíření a zapálení ostatních článků. Toto je vlastně první level bezpečnosti, který máme certifikovaný společností TÜV. Druhý level je pak na úrovni PECu. V případě, že by došlo k zahoření jednoho bateriového článku a vývinu spalin, a především pak plynů, jako je metan a vodík, jsou tyto produkty thermal runaway odváděny skrze bateriový PEC, skrze jednocestný ventil, ven z bateriového úložiště a zároveň samotný ten bateriový PEC je ocelové konstrukce, čímž udrží vlastně ten thermal runaway až do teplot 1500 stupňů a zabraňuje jeho šíření na další PECy v rámci technologie baterie. Když jsme tedy vyřešili bezpečnost na úrovni PECu, musíme vyřešit odvětrání zmíněných produktů thermal runaway, především teda plynů, zopakují se metanu a vodíku, které jsou pak skrze separátní kanál vyváděny ven z bateriového kontejneru, tak, aby nedošlo k jejich akumulaci jak v bateriovém PECu, tak v samotném šasí celého kontejneru, kde v případě pak požáru, případně i třeba jenom zkratu nebo jiskry, by mohlo dojít k výbuchu. To máme vlastně třetí úroveň, tedy články, PECy a technologie jako celek, na kterou jsme dostali od společnosti TÜV certifikát Premium Safety. Jedná se teda o doklad toho, že toto řešení opravdu splňuje ty nejvyšší standardy. Vždycky je potřeba myslet za dva rohy, a tedy i v případě, kdyby došlo k selhání všech zmíněných prvků, je baterie vybavená takzvanými výklopnými, případně výbušnými dvířky, které v případě, že by nakonec došlo k akumulaci výbušných plynů uvnitř šasí bateriového kontejneru a jejich zapálení, a tedy explozi, pak dojde k vylomení těchto dvířek směrem vzhůru, a tedy směřování výbuchu nahoru, oproti konkurenci, kde často by mohlo dojít například k vyražení nebo vylomení dveří a ohrožení personálu, který by se mohl v okolí pohybovat. Tím jsme si prošli samotnou bezpečnost tohoto řešení, nicméně, co dnes rezonuje možná ještě více, je kybernetická bezpečnost. Systémy Huawei k tomuto přistupují dvěma směry. Pro menší realizace, kde je potřeba a je záhodné mít systém provozovaný online, tedy na nějakém cloudu, jsou tyto servery umístěny v Paříži a jsou spravovány nebo vlastněny společností Orange. To znamená, nejedná se o servery Huawei ani žádné čínské entity a nejedná se o servery umístěné mimo Evropskou unii. Právě naopak, jedná se o servery spravované evropskou entitou v Evropské unii. To znamená, že i zpracování dat, které je na nich prováděno, musí podléhat legislativnímu rámci Evropské unie. Toto je základní minimum, které by klient od své technologie měl chtít. Je to pak použito zvláště u rezidenčních systémů a pak u menších komerčních instalací. Alternativně pro větší systémy a třeba utilitní realizace je možné použít tzv. Offline server, kdy od společnosti Huawei dostanete fyzický server, na kterém je nahrán ten samý monitorovací systém, jako je v cloudovém rozhraní, s tou výjimkou, že zde běží offline na fyzickém serveru, který si klient umístí ať už na site, tedy na realizaci, nebo například do velína. Tato data pak nejsou přístupná na internetu, jsou přístupná pouze konkrétnímu klientovi a pouze ten je může spravovat a případně je uvolňovat k další distribuci. To je zásadní aspekt v rámci kybernetické bezpečnosti, neboť řešení, které není na internetu a vlastně neumožňuje připojení ven, lze jenom velmi těžce napadnout právě třetí stranou. Zde ještě možná poslední aspekt tohohle z toho tématu, kdy kybernetická bezpečnost je zvláště u čínských výrobců pohlížena z pohledu, co kdyby se výrobce zbláznil a chtěl nám tu technologii vypnout.
byť to riziko existuje, je velmi málo reálné. Daleko větší riziko, které se týká ale všech výrobců, a to ne pouze čínských, je, že technologie, respektive cloud nebo nějaká online platforma, bude napadena třetí stranou, která se pokusí toto rozhraní a tedy monitoring nad danou technologií zneužít. A v tom ohledu je velmi důležité, aby jak ty cloudové platformy, tak případně i ty offline platformy byly velmi dobře zabezpečené a bránily tomu, aby byly zneužity zvenčí.